tohle je koča na margatu. Tady jsem měl v plánu, že přespíme. Ale nikdo tady není. A dole je řetěz. To se tady prohlídli. A jdeme dál. Tohle je Triglav. Tam právě jdeme. Tady jsme našli takový místečko, kde tady dostává sníh a voda teče do údolí, ale je zvláštní, že asi teče tak 500 metrů a pak se ztrácí a koryto dole už je úplně suchý. Vystoupali asi do výšky 1600 metrů. Tady je taková triglavská podkova. Tady je Triglav nad náma. Tady dole je takový ledovec, hromada sněhu, který otává. Dole je potok, jak jsem natáčel, to je z toho sněhu, který otává. Tady jinak žádný potok nikde není, nic tady neteče. Tak sedíme v hospodce. Pijeme nealkoholický pivko a alkoholický pivko. Tady jsem si všimnul jedné věci, tady krásně teče potok, i nahoře to hučí, je nádhera, tady teče, tady dokonce nějaká laguna, tady ho teče míň a asi po 30-40 metrech už je úplně suchý koryto a neteče nic. Vyjeli jsme lanovkou sem nahoru, ale tohle není lanovka, to je normálně výtah. Neuvěřitelné to stoupání je převýšené. Po cestě na Bled jsme našli takovýhle krásný místečko, kde si uvaříme oběd. A sem se pak půjdeme vykoupat.
Je to obyčejné parkoviště u silnice. Tady je jakýsi stánek, kde se točí zmrzlina, ale nikdo tady není. A tak si tady uvaříme. Teďka napíše záznamy. Tak jsme si ohřáli oběd. Jaký to je, Petro? Je to dobrý? Není, jo.
pod hranicí. A je to teče dolů. Nádherně. Pak krásně.